2. 1. Start. Pravá 2. 50. Levá 1. Porycho. Levá 2. Levá 2. Pravá 1. 120. Pozor. Váži. Pozor. Vlevo. Pravá 4. Levá 4. Pravá 4 a 100. Pravá 1. Pravo. Točí jako svině. Levá 1 a 100. Pozor. Levá 1. Porycho. 70. Levá 3. Neřeš. Porycho. Levá 1. Na mostek. Pravá 2. Neřeš. Pravá 2. Pravá 3. Dlouhá. Levá 10. 50. Levá 6. Úzká přesně. Pravá 2. Levá 1. Pravá 1. Na mostek. Pravá 1. Pravá 1. Točí jako svině. Levá 2. Pravá 4. Neřeš. Levá 2. Pravá 1. Levá 2. Utahne. Levá 3. Pravá 1. Levá 1. Dlouhá. 50. A rovně. Pravá 3. Porycho. Pravá 2. Pravo. Levá 3. 50. A rovně. 70. Pravá 1. Levá 6. 70. Pozor. Levá 1. 30. Pravá 1. Levá 1. Pozor. Váži. Pravá 3. Pravo. 30. A rovně. Levá 2. Pozor, svině, kope. Pravá 4. Pravo. Levá 2. Levá 2. Porycho. Pravá 1. Levá 1. Točí jako svině. Brzda. 30. Pozor, svině, kope. Pravá 2. Pravá 3. Levá 1. 150. Levá 1. 30. Levá 2. Pozor. Pravá 2. Levo. Váži. Pravá 3. Porycho. 30. Levá 2. 30. Pravá 1. 70. Levá 1. Dlouhá. Pozor. Levá 5. Pravá 2. Levá 3. Pravá 2. Levá 2, porycho. Levá 2. Levá 2. Pravá 1. Pozor. Váži. Pozor. Levo. Pravá 4. Levá 4. Pravá 4. Pravá 1. A 100. Pravo. Točí jako svině. Levá 1. Pozor! Váži. Levá 1, porycho! 70. Levá 3, porycho! 120. Levá 1. Na mustek. Pravá 2. Neřeš. Pravá 2. Pravá 3. Dlouhá. Levá 10. Levá 6. Úzká přesně. Pravá 2. Levá 1. Pravá 1. Na mustek. Pravá 1. A 100. Pravá 1. Točí jako svině. Levá 2. Pravá 4. Neřeš. 50. Levá 2. Pravá 1. 30. Levá 2. Utahne. Levá 3. Pravá 1. Levá 1. Dlouhá. A rovně. Pravá 3. Porycho. Pravo. Levá 3. Pravá 1. Pravá 3. Váži. Cíl.